Ahoj, já vás vítám u dalšího videjka a v dnešním díle si ochočíme Castordies, je to vlastně bobr a zase máme několik způsobů, je to strašně jednoduchý, zase nacházíme se na Ragnaroku, je spousty map, kde ho můžete najít, ale prostě zase určitě někde u vody, někde u lesa, kde může stavět hráze, kde může farmit dřevo, takže zase je spousty míst, kde bobra můžete najít, nemá cenu si ukazovat mapky. Tak, máme několik způsobů, ta úplně nejjednodušší je prostě nějaká taková malá tamovačka, 2x2, určitě byste ho dali i do menší, stačí jedna vysoká a potom vlastně si ho něčím přinést. My tadyhle můžeme použít prostě Argentavise, a nebo prostě můžeme ochočovat i solo. Tak, tady máme zrovna Allosaury, to se mi moc nelíbí. Takže zmizíme na druhou stranu. A tamhle máme další nahoře. Tak to není vůbec dobrý, na tuhle stranu začít ochočovat. Ale, tadyhle, kde máte ty vlastně bobří domečky, tak tady, když si jednoho bobra nastřelíte, tak jich tady po vás půjde haldy. Takže musíte si dávat pozor, proto je nejlepší vždycky si nějakého bobra oddělit, najít si nějaký levlík, který by se vám líbil a pak to ochočování je jednoduchý. Samozřejmě tady můžeme využít i sítě, takže my třeba, když si tady nastřelíme jednoho bobra, pokud se trefím, že? Tak, tady jde si jedno, aha, on nám to bere ten strom. Tak, takhle si nastřelíme bobra, tak my jsme schopní si ho i zasíťovat. Vidíte, že bobr není nějak moc rychlej, ale můžete si ho takhle zasíťovat a uspávat. To je první způsob. A nevím, co to je za levlík, 50. Takže můžeme takhle jednoho uspat přímo v terénu. Doufám, že nám bude stačit ten čas s tou sítí zase. Čím lepší longnecka samozřejmě, čím lepší rarita, tak tím rychleji ho položíte a nebudete se s ním tady muset nahánět nebo vám nebude zdrhat. Nevýhoda sítě u spousty dinů, který jsou větší levely, tak je problém potom, že oni vám začnou utíkat, protože už budou mít docela velký torpor, no stihli jsme to. Tak a potom vlastně toho bobra můžete nahánět, může vám lézt do vody, může tam usnout ve vodě, je to potom takový nepraktický. Ale jak vidíte, ta rychlost těch bobrů není vůbec rychlá, takže dá se před nima couvat, popocházet a v klidu si je tamovat. Jo? Pozor na ty bobry, tady se můžete podívat, jak mu jde rychle torpor dolů, takže tady už opravdu doporučuji mít víc narkotik a samozřejmě budeme potřebovat kýble. Je superior na ochočení bobra, nebo můžete samozřejmě bobulkama, zeleninou, to je jedno. Tak tohle to byl první způsob, teď si ukážem ten druhý. Tady máme druhýho, jo, to je to o dost jednodušší, že opravdu stačí nějakýho litáka, pterák vám ho neunese samozřejmě, ale třeba argíkem, zase jste schopný si toho bobra odnést na místo, kde budete mít klid, a pak už se stačí jenom být trošku šikovný, trefit se do tamovačky a máte vlastně vyhráno. Tady vás nic nenapadne, jste pěkně ve výšce, nepůjde tady po vás víc bobříků. Tak, teď se mi povedlo zůstat i takhle na těch kamenech, to je super. No a my můžeme ochočovat. Tohle by měla být rychlovka. A uspí. Jo, velice jednoduchý, prostě malá tamovačka, argík jako pomocník a můžete si ho ochočit v tamovačce někde v klidu. Jako druhá varianta, když nemáte ani sítě, tak čistě v terénu, můžete vlastně, bobr není rychlej, takže prostě střílet do té doby, než se otočí a začne utíkat, už bude mít velký torpor, pak ho stačí ho dostřílet. Pozor na to, aby vám nevlezl do vody. I když je to dobrý plavec, dobře se pohybuje ve vodě, ale když ho tam uspíte a budete ho chtít odskočit, tak se vám utopí, takže na to dávat pozor.
A teď už stačí jenom hlídat si torpor, jak jsem říkal, vidíte, jak jde strašně rychle torpor dolů, takže do něj nadspat nějaký narkotika, trošku přikrmit, počkat si, až vyhladoví a dát do něj kyblíky. Tak, máme ho ochočenýho, takže teď ho můžeme osedlat, vezmeme si tenhle z něj zbytek kyblíku, můžeme na něj nasadit sedlo a můžeme se na něj podívat. Tak, se sedlem vypadá takhle. Takhle si můžeme vypnout. Ještě, tak, klasický sedlo pro jednoho hráče. Na obrázku to může vypadat, že to je pro dva, ale to je čistě jenom pro jednoho hráče. A můžeme se podívat i na nějaké statistiky. Zase je to skoro jenom 30, ale jak vidíte, 720 healů, 270 staminy, 300 váhy, 186 damage. Není to nic moc, ale budeme se podívat, na co je dobrý. Tak, použijeme hned určitě Argika, tady zle si ho odnesem. Můžeme někam hned, kde jsou tady stromy a kde nás tady nic nenapadne, tady dole vlastně byly alosauři, tak dolů určitě nepůjdeme, ale podíváme se tadyhle nahoru. Tady se většinou pohybují jenom bíložravci, občas nějaký raptor, ale to už bychom zvládli. Tak, na co takový bobr je dobrý? Tak samozřejmě na dřevo. Víte, že je malinký, třeba na PvP je ideální, nebudete tolik vidět. Dá se s ním opravdu dobře pohybovat a slušně farmí. Tak, když se podíváte na jedno kousnutí 80, kdybyste to brali sekerou, taky to samozřejmě naklepete, ale co je strašná výhoda, já tam doklepu tu stovku. Tak, ještě jeden stromek budu muset asi. Tak možná tenhle položený. Tak, už máme tady stovku a jak se můžete podívat, tak bobr má vlastně sníženou váhu na dřevo. Takže u sebe vlastně u něj ten stack váží 25 kg a u nás 50, takže má 50% redukci váhu na dřevo. Tamhle vidím karna vzadu, nevadí. Tak, tady asi u toho malinkého levelu určitě bych dával HPčka a dával třeba váhu, staminu, jo, to záleží, ale zase můžu doporučit, fungují zase stejný fígle úplně přesně, jako kdybyste měli Ankyla. Je to úplně stejně, jako kdybyste měli Ankyla, jak jsem doporučoval používat Bitch. Tak já asi budu muset tady toho karna vyřídit, nebo se tady na nás za chvilku rozběhne a... Dobrý. Tak, můžete ho využít úplně přesně, jak se říkal, s Ankylem, a to je s Bičem. Takže my vlastně můžeme teď farmit. Budu mu dávat čistě jenom damage, protože když bude mít větší damage, bude víc farmit toho dřeva. A teď se podívejte, že už máme pomalu převáženýho. Ale vy jste schopný tím Bičem vlastně fungovat úplně stejně jako s Ankylem. Akorát s tím rozdílem, že ten bobr je v tomhle ještě lepší. Tady vidíte, že on vlastně to sežere sám to dřevo. Takže ho stačí jenom vlastně tahat mezi stromama. A vlastně takhle rychlovku farmit. Můžete se podívat. 30 dino. Kolik vám tady zvládne pozbírat vlastně dřeva. Pak už vlastně stačí vzít jenom Argík a přemístit se mezi další stromy. Tady je málo stromů, kde by se třeba byli u Redwoodu, kde je opravdu to tvrdý dřevo, kde ho nafarmíte opravdu haldy. A nebo v klasickém lese, kde těch stromů je o hodně víc posázených okolo sebe. Tak jste schopni opravdu nafarmit haldu, co vám třeba unese zase Argík. Zase tady to bude už o tom, jak máte dobrýho Argíka, jestli má třeba 2-3 tuny. Tak jste schopni na jeden zátah s tím bobrem potom takhle pofarmit. Nemusíte ani stát čelem k těm stromům, stačí opravdu jenom se přiblížit tak, abyste mohli kousnout.
Zase bych tady přidal nějaký ten damage, ať prostě sbírá víc. Vemte si, že tady mám ofiko nastavení, jo, takže 0-0 nic. A podívejte se, kolik já jsem schopný toho pozbírat. Samozřejmě, bobr je dobrý i na sběr bobulí. Takže můžete si s ním nazbírat potom první narkotika na vlastně na farmení narkotik, ať si můžete vyrábět narkotika na uspávání dalších dynů. A jak jsem říkal, hlavně je dobrý na to farmení dřevo. Pak jsme si tady už řekli, že je i dobrý plavec, takže samozřejmě bude se dobře pohybovat ve vodě. A to tady vyhážu všechno, co nepotřebuju. Tadyhle ho odlehčíme. Takže můžete ho využívat vlastně i ve vodě, kde krásně rychle plave. Ale jak říkám, bobr super na ten sběr bobulí dřeva. Má tu redukci. Tadyhle se můžeme podívat. Redukci má je čistě jenom na dřevo. Možná třísky, to jsem si nevšiml, na bobule už ne, jo. Takže tak. Za mě by úplně stačilo, kdyby ten bobr mě unes, abych se s ním mohl pohybovat na startu, než ho zaplním dřevem a pak už bych to řešil bičem, tady RGkem a bobr super, super dino. Tak jo, tohle bude mě bude všechno, doufám, že by to se vám líbilo, jestli jo, můžete zanechat like, samozřejmě budu rád za odběr a nebo když mě budete někde sdílet. Uvidíme se u dalšího videa, mějte se krásně, čau čau.